Velká, byla opravdu velká, protože už jsme se potřebovali odrazit z těch 35 bodů a hlavně už vyhrát, protože už nám to chybělo. Po tom úspěšném podzimu bylo to dlouho, ty tři utkání, to bylo dlouho. No tak výhoda by to být měla, ale jak vidíte, nebo jak je jasný, že každý to nezvládá, tu početní převahu a někdy dostane i gola, což se týká i nás. Je to možná v hlavách hráčů, že opravdu si myslí, že nás je víc, že se nemůže nic stát, někdo něco vypustí. Já myslím, že to je jenom o hlavách. Určitě ne, protože Jablonec má velice kvalitní kádr, už ukázali to hned v prvním utkání na Slavii, kde téměř získali bod, sehrali tam velice dobré utkání a jak říkám, mají plno kvalitních hráčů. Chramosta vepředu je velice nepříjemný, rychlej, gólový hráč. To stejný Martinec, který vlastně hrával stopera, teď se posunul výš a dobře tam asistuje tomu Chramostovi. Dále ten Venca Drchal, jak už hrál za Bohemku, tak nás tady větral. Takže na všechny tyhle ty ofenzivní hráče. Zopakovat nebo ještě zlepšit výkon z Karviné. Věřím, že nám pomohou i diváci, kteří byli fantastičtí v těch zápasech, které jsme i prohráli, bohužel, tak jim to chceme teďka vrátit. No a chceme dát víc gólů než soupeř a tím pádem bychom získali 3 body, které potřebujeme. Tak já doufám, že už je tady tohle období temna za mnou. Bylo to 10 měsíců, co jsem byl mimo a jako přiznám, že už jsem měl i ty nejčernější myšlenky, protože to zranění bylo tak, že mi nikdo neřekl, co mi vlastně je a 10 měsíců já jsem nevěděl, co mi je, jak se to bude léčit. Vystřídal jsem dohromady 4 doktory a pomohl mi až pan Neoral z Neosport Klinik z Olomouce, který řekl, prostě měl si tam prasklinku, uvnitř achilovky je něco, co tam být nemá, prostě buď to rozeženeme injekcema, anebo to bude muset operovat. Injekce mi pomohly na nějaký čas, myslím na 14 dnů, ale pak se to všechno vrátilo a už jsem věděl, že prostě musím na operaci. Takže mi rozříznul achilovku, celé to vyčistil a zároveň mi řekl taky, že to je prostě poslední možnost pro mě, když už nepomůže ani tohle, tak pak už nic jiného neexistuje. Takže z tohohle hlediska, že 10 měsíců já jsem nevěděl, co mi je a ve finále jsem ani nevěděl, že ta operace je prostě jistota, takže to bylo takové hodně náročné na hlavu. A co mě potěšilo, tak po zápase v Karviné vlastně všichni kluci za mnou přišli a prostě měli upřímnou radost za to, že jsem prostě po skoro roce nastoupil a že jsem odehrál aspoň těch 5 minut. Samozřejmě není to úplně tak běžný ligový zápas pro mě, je to tak jako umocněné tím, že jsem tam hrál. Ale už je to nějaká doba, většinou takový ten první zápas po tom přestupu, kdy se hraje proti týmu, kde jsem působil, tak to bylo, tak je to trošku jinačí, ale teď už je to nějakou dobu, ti kluci se i vyměnili. Samozřejmě vedení zůstává stejné, jsem i v kontaktu s někým, ale jak jsem řekl, není to úplně běžný ligový zápas, ale zároveň to není, že bych měl nějakou úplně speciální motivaci. Samozřejmě Jablonci přeju, ať se jim daří, ale tenhle víkend by mohli trošku zvolnit. Ta odpověď je v té otázce, to postavení hodně klame, protože tým mají určitě na vyšší pozice. Myslím si, že já totiž sleduju, jak Slovácku jsem sledoval, když jsem byl v Turecku, tak teď sleduju Jablonec, pokud se to nekryje s naším závazem, takže vím, jakou měli formu nebo neměli formu spíš teďka. Spíš se tak hledali, teď se našli a daří se jim. A právě to postavení je dohání za ty výsledky, které měli předtím. Vůbec to neodpovídá kvalitě nebo formě, kterou mají teď. Co by mělo platit, určitě pressing a nenechávat je rozehrávat, napadat je co nejblíž gameu vápnu prostě a tlačit na ně na 100%, být na ně nalezlý, to by mělo platit. A největší síla je v tom, že právě když to nebudeme plnit, tady tohle, co jsem řekl, tak oni pak mají čas na rozehrávku, mají individuální hráče na vysoké úrovni a zároveň si pomáhají i dlouhým míčem na Martince, který se posunul stopera na hrot a tento výborně buď sklepává, nebo to nepříjemně tečuje za obranu, kde nabíhají další rychlostní hráči a to je prostě nepříjemné. Takže nenechat je rozehrávat nebo nenechat je kopat cílené balony nahoru a napadat je prostě v jejich 16 co nejdřív.